Pojďme na závěrečné téma dnešního vydání a to jsou kníry. Knír roste na vnějším povrchu horního rtu. Může nebo nemusí být doprovázen typem vousů oříznutým tak, aby pokryl většinu obličeje. Ian Rush, Ruud Gullit, Rivellino, Chris Kamara nebo René Higita. Všichni tyto fotbalisté měli jedno společné. Kromě umu na hřišti je zdobila ještě jedna věc a to byl pestrý a pečlivě vypěstovaný knír. Věc, která byla dříve běžná a známka určité frajeřiny dnes úplně vymizela. U některých ale ne vlastní volbou, protože ne všem bylo zkrátka z hůry dáno. Máme práci. Je to k ničemu. Knír mít nikdy nebudu. Tím bych si nebyl tak jistý. Pane bože. Celkově se prostě změnila doba. Variace kníru sice pár fotbalistům zůstala, jako například Zlatanu Ibrahimovičovi, ale u většiny už se to nesetkává s pozitivními ohlasy. Jako když božský Zlatan ohodnotil vizáž Saši Klesčna. Po jednom ze soubojů se na mě Ibrahimovič otočil a provokoval mě vtipem o mém kníru. Říkal, že vypadá hrozně. Já mu odpověděl, ať se radši stará o svůj nos. Dnes už je tak tahle specifická ozdoba tváře výjimečná a pokud ji u fotbalistů můžeme vidět, tak hlavně v rámci Movembru. Tohle hnutí se snaží rozšířit povědomí o rakovině prostaty tím, že si sportovci nechávají po celý listopad právě knír pod nosem. V minulosti už se účastnili i fotbalista Peter Crouch, hráči Sparty nebo Olomouce a mnozí další. Jinak ale kníry zkrátka mizí a je jasné proč. Málo který hráč může být totiž s knírem takový frajer jako Antonio Borges nebo Antonín Panenka. Tak, kníry jsme zařadili do dnešních témat kvůli Movembru, takže se vracíme k tomu, o čem jsme mluvili na začátku. To znamená k podpoře kampaně za vlastně boj proti rakovině prostaty. Musím říct, že ti to, Romane, jako sekne docela. Jo, ale teď myslím, že i sexy konečně vypadá i švanci. Jo? No, dej mu ještě přímej. Tak k tomu je potřeba říct, že Fantom restauračních zařízení mění podobu, pozor na něho. Vlastně od 2014 jsme se s Jasem domluvili i s Markem Reimanem, že teda budeme podporovat Movember a jsem rád, že do toho vždycky šlo spousta lidí, že vždycky podmínka byla, že i v těch klipech se ty lidi nesmějí opakovat. Jo? A třeba i smutný bylo, že jsme natočili první klip Kníra mám ve 2.14, točili jsme vlastně na Barandově v neděli a v pondělí třeba Jirka Barťák šel normálně na kontrolu do Motola a řekli mu, že má rakovinu, že jo. Takže vlastně ono to není žádná prdel, prostě vždycky se něco stane a jenom třeba z toho prvního klipu nakonec tu rakovinu, konec konců včetně Karla, dostalo 5 lidí, z toho druhého 3. Takže bych fakt doporučoval všem těm chlapům, aby na tu prevenci šli. Nechci je do ničeho nutit, ale prostě je to důležitý, protože když jsme třeba byli na Karláku u toho Tomáše Hanuše, což je náš největší specialista na urologii, tak on tam má něco jako takový popelník. A jak si tam odkládá vždycky cigarety, tak tam byly takový 4 drážky. A on přesně řekl, hele, první drážka, nic. Druhá drážka, zvětšená prostata. Třetí drážka, nádor. Čtvrtá drážka, finále. A když ti nezasadí vlastně tu rukavici na tom vyšetření této finále, jakoby do zadku, tak v životě nepozná, že ten nádor tam máš. A konec konců u nás byl kdysi ještě v rádiu Petr Koukal a říkal mi, jsme skončili rozhovor, a on mi říkal, tyjo, Roman, mám nějaký problém, já jsem ti v noci se probudil a to byl ještě omladina, že jo. A čural jsem krev. Tak já jsem zavolal Tomáše, jsme ještě byli ve Venzigovce, to měl 2 minuty na Karlák. Tomáš mi řekl, že přišel za 1:12. Takže mohl klidně umřít Petr. A tomu bylo, já nevím, pak založil i on tu STK pro chlapy, že jo. Takže fakt je to nutné. Taky jsem to absolvoval přes něj. Fakt je to nutný a kluci, proto jsem rád, že prostě, i když Švanci, ty by si se měl víc zapojit ještě. Já bych chtěl říct, že to vyšetření vlastně nakonec může být příjemný. Je příjemný. A musím teda musím poděkovat hlavně Tondovi, protože Tonda okamžitě, když jsem mu ve 2.14 zavolal, tak hned nastoupil jako Moubro. Vlastně ve 2.17 nastoupil Hinek. Tenkrát jsme dražili vlastně ty hodinky Oris švýcarský. Trošku mě zklamalo, že ty hodinky normálně stojí 120 000.
My jsme dali první cenu 50 a vydražilo se za 70, viď? Prostě to jsme my Češi, jo. Prostě tak to je. Hinku, chodíš taky na preventivní prohlídky? Jako jsi v tomhle i svědomitej, nejenom v tom propagovat celou tu akci? Docela jo, myslím, že jsem byl teda naposledy před 2 lety. Jako to, není to nic moc. No. Mělo by se chodit jak často? Jednou za rok? Hele, nemusíš. No, po 40, po 5 letech, nebo po 2 letech určitě. Oni řekli, vlastně, my jsme teda měli blbou smlouvu, to ten JC si vymyslel, my jsme museli chodit každýho půl roku. Proto jsem nesnášel ten výraz ambasador. I k tomu chodíš každýho půl roku, ale aspoň je fajn, že když ta rukavice vyjede a řekne ti rovnou ten doktor, jsi zdravej, tak máš lepší náladu. Ale doporučujou klukům od 30 let, každých 5 let, protože třeba ty mladí kluci to mají nejhorší s varlatama. Protože já, když jsem byl v té Anglii, tak tam ti umřel 21-letý rugbysta. Víš, jak mají rádi angláni rugby. Hele, ty byli hotoví. Proto Angličani už vybírají dneska od října, nečekají na listopad, jakože na november, jo. Ale vlastně po té 45 by to mělo být aspoň každý rok, jo. Hele, zabere ti to 12 minut, to je celý to vyšetření. Vlasto, co ty? Měl bych si měl bys jít. Kolik ti je, Vlasto? Kolik ti je? Bude mi 40. No, tak by si měl jít. Pak ještě máš furt těch 5 let čas, no. Tak. Tolik tedy závěrečné téma. Máme tady tu hru pro vás, jo? Poznávačku. Je to o tuhle trofej od Milana Kounovského. Je tam i Movember, krásně vyvedený u všech, i u Tondy, kterému se tady nepodařilo nalepit ten knír, že pořád ti to padá, no, protože ty máš dokonalej přírodní, že to nemá smysl lepit. Tak, pojďme poznávat, budeme odkrývat políčka a vy střílejte jména, kdo je na následující fotografii. Kdo se trefí, toho je tenhle obraz, jo? Tak je to nějaký asi reprezentant? Je tam Tonda Panenka. Možná bejvalej. Je tam Tonda. Není to Tonda. Ne. Není? Pojďme dál. Moravčík. Vlasy, pozor. Počkej. Luboš Moravčík to? Luboš Moravčík. Není. Straka. Franta. Ani Franta Straka, vypadá to, že jo, hodně. Kubík. Hodně. Kurva. Pardon. Kdo to je? Luboš Kubík to taky není. Tak ještě políčko. Pojďme. No. Kamarád, to nevím. Kdo to je, Tondo? Já nevím. Dej aspoň ještě tu levou. Ještě jedno políčko, teda poslední, nebo předposlední, teď už. Radič. Petr Rada. Tak někdo z vás to vyhrál. Kdo to vyhrál? No Vlasta to řekl první, no. Petr Rada, no já jsem se bál, že už ho nepoznáte, no. Ani když bude odkrytá celá fotografie. Dneska vypadá přece jenom už jinak. Nicméně Petr Rada, bývalý reprezentant. Tak gratuluju. Děkuju. Jo. Ale pro vás všechny, pánové, mám dáreček v podobě fanzóny. To je hra o fotbalových znalostech, jo, na dlouhé zimní večery. Petr to nechce, ale ty to vydražíš. Já to vydražím, někomu to dám, soutěž na Instagramu, přátelé. Je tam 500 otázek, jeden vítěz, jo. A pozor, Hinku, bonus, jako namlouvám to já. OK, já to dám Trojanovi, ten bude nadšený. No, ano, to nevím. Máš tam něco o Bohemce, když to dá Ivanovi? Je tam taky Bohemka. Super. Je tam i tiki-taka, pozor. Hele, a můžu teď já taky něco dát? No tak samozřejmě. Prostě tenhle ten díl bych opravdu nazval úplně skromně. Tohle pro mě byla Liga mistrů, už jenom tím, kdo tady sedí. Díky moc. A protože i já se vlastně letos definitivně loučím s nadací Movember. Bylo to hrozně fajn, ale i málo je někdy více, tak ať si to taky zkusí nějaký jiný umělec z naší férové České republiky. Teď už jsme se vlastně rozhodli, že budeme hlavně podporovat ty, co to nejvíc potřebujou. Z mýho pohledu jsou to seniori. Proto jsem rád, že vlastně Bára, která založila nadaci Úsměv seniorům, tak ty jsou na tom nejhůř, takže je podpoříme přes Donio. A speciálně mý opravdu miláčky a mou bros, tak kluci, protože Hinek prostě má nádherný háro, tak mu kluci nechali udělat hezký kulíšek. Děkuju. Dokonce jsem se ho ptal, hele, chceš tmavou nebo světlou? Ne, já mám světlýho pejska, tak bych chtěl světlou. Takže tady máš i mikinu. Děkuju. Ale budeme tě zvát častěji. Švanci, nečekej ode mě žádnou mikinu, ne, jo, ale tohle máš pro svoji manželku. Děkuju moc. A ta tě bude nutit chodit na kameru, na ty prevence. Jo. Samozřejmě Tonda, ten tady má krásný prostě tepláčky, jo. Děkuji. Taky jsme vybírali, i aby to bylo aspoň trošku Bohemce, jo, ale neměli zelenou, jo. Takže jsem hrozně rád, že jsi tady neutrální šíj, Tony byl. Abys to nebral, takže jdeš jako do tepláku. Mou bro, tohle samozřejmě Peťa znám tobě, ale já mám pro tebe něco v zákulisí, nechci tady dělat dlouho. Děkuju. A samozřejmě pro
Taky to dám manželce. Vlastu, ne, to si nech ty, protože hele, to si tam rovnou takhle, ti to tam připnu, protože tohle je vlastně největší podsta pro kluky, který to ještě nikdy nedělali, a myslím si, že to je ovlivní, aby začali chodit i na tu prevenci. Takže děkuji. To máš takový prezident. Romane, děkujeme. Já děkuji kluci za pozvání a fakt. Díky, díky. Dnešními hosty, přátelé, byli Vlasta Vidlička, no. Tonda Panenka, Petr Švancara, Hinek Čermák a Roman Ondráček. Děkuji také našim pravidelným partnerům, tedy této show, to znamená týmu osobností Realtop Praha, Steilmanu. Děkuji také Fortuně, podívejte se na web megatrefa.cz, kde je jackpot. A já jsem taky rád, že ti teď můžu vstoupit jako tvůj kámoš z Ghany do tvýho prostě moderátorského umění. Vážím si toho, že i ty si letos podpořil Movember a taky náš rejža Vojta Nouzák, a byl bych kurva ját, kdyby se tam objevil ten klip, protože to je poslední, kdy nám končí. No tak si ho dáme. Pojďme si ho dát. Na závěr klip Movember, mějte se hezky, ahoj. Čau. Miluj Movember, víš, že trendy nejvíc, je bej zdravej, jestli na prevenci nezačneš chodit.